Takže čau lidi, do dnešního videa, tentokrát na IRL kanále, ano, já vím. Ne, všichni zase asi mysleli, že bude nové video po 100 letech, ale bohužel to je tak, že tohle je informační zpráva, proč nevychází videa. Řeknu vám na to 5 důvodů, protože video nebudou vycházet ještě dost dlouho, jo. Takže abyste věděli, tak se koukněte na tohle video, protože videa už teď hodně dlouho nebudou vycházet. První důvod je, není teplo, jo. Kdyby bylo venku teplo, tak jo, tak budu vycházet videa častěji. Není venku teplo. Protože je trochu víc zima, tam nemůžu jít ven a nevím, co mám teda vymýšlet. Až bude teplo, tak budu IRL videa vycházet víc, jo, to jo. Další způsob je to, proč nevychází IRL video, že nemám nápady. Protože teď, když je zima, tak moc nemám nápady. Takže až budu mít nápady, že až bude víc teplo, tak nápady víc budu, tím pádem bude víc IRL videí. Takže už tak. Další způsob je to, že nikam nejezdíme. A tady doma jako videa, jo, někde jo, ale chápete, prostě tady u mě doma videa, jakože to je dost trapný, takže když třeba půjdeme na dovolenou, o prázdninách, reálně to by byl dobrý nápad tam na video, jo, to je jako o prázdninách, jo, to jo. Další způsob je to, nevím způsob, nevím, co mám říct. Další ten problém, když nevychází videa, je to, že nemám to, jak se to říká, mikrofon, jo, takže by mě nešlo moc slyšet dobře. Tím pádem trochu víc musím hřevat, takže a to samozřejmě nechci, aby na té dovolené, aby mě to budilo. Takže proto. A poslední způsob je to, že když jsme byli na dovolené, tak reálně to je mnohem lepší v tom. Jsme tam reálně sami. Je tam prostě víc lidí, ne, jsme tam prostě sami. Rodiče můžou být doma někde a my můžeme prostě sami reálně. Ještě k tomu je škola, takže je škola a takhle, proto nevychází video. Jo, asi všichni víte, proč jsem vytvořil tenhle kanál, když jste to neviděli, jak se podívejte na videjko, kde jsem to všechno říkal. A vytvořil jsem ho protože na můj hlavní kanál je herní a na tomhle fakt budu jenom IRL videa. Takže jestli vás baví IRL víc než hry, tak mějte přihlášený odběr na tomhle kanále, by mě to fakt dost pomohlo. A kdybyste ten odběr přihlásili, tak by mě to pomohlo. Tím a jako hodně, protože odběr je důležitý. Já tady moc nevydávám videa, ale kdybyste fakt ten odběr dali, vůbec bych se. Mám ještě důvod, co mám zatím v plánu. Tenhle víkend mám v plánu, že budeme doma, protože já nemám moc. Natáčet to bohužel asi nebudu, což asi je docela blbý, že nebudu natáčet. Takže no, asi to bude špatný. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr. Asi se uvidíme u dalšího videa, který bude bohužel až koncem dubna. Jestli se těšíte, možná nějak začátkem, no, koncem dubna nebo v květnu nějak, ale jestli se vám video teda líbilo, nezapomeňte dát odběr a uvidíme se u dalšího videa. Takže jo, zapomněl jsem zmínit, že videa budou fakt vycházet až od konce dubna nebo až od začátku května, protože teď fakt nemám čas a takže jestli vás tohle video bavilo, tak fakt můžete dát odběr, like, nemusíte, můžete, já vás nenutím, jo. Takže jestli vás vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa, který podle mě bude až v květnu, takže